A nyní dovolte, abych pozval naše první tři hosty, kterými jsou Eliška Balcerová, Iva Pazderková a Marika Šoposka. Dobrý večer, milé dámy. Dobrý večer. Je to vzácná návštěva, takhle silný trio. A stejně silný trio budete mít premiéru za pár dní, že jo? Myslím, že se to jmenuje Holky jako květ. No ano. No to odpovídá. To je slavná irská hra, ano. Že jo? Velmi úspěšná. A vlastně jsou to tři generace žen, které vypovídají, nebo je jedna to rodina. Jedna rodina a výpověď tří generací těch žen. Je to jeden rok jejich života, kterým se stane všechno, co se může stát. Smrt, a to narození. Si umím představit, že to může být velmi zajímavé. Je to zajímavé, je to zajímavě napsané. No, protože tak my se nikdy nepotkáme na jevišti. Aha. Jsme tam každá sama. Každá je to monologicky teda napsané, ale přitom hrajeme o sobě. Vždycky ta jedna vypráví o těch dvou. Takže na konci se divákovi zdá, že nás viděl pohromadě, ale nikdy nás nevidí pohromadě. A je to taky blízko tomu, co se v rodinách často odehrává. Ano. Že jo? Ten, co odejde, hned se o něm vedou monology. Ano. No. V dobrém i ve zlém. No, to u nás taky. No ale tak vy vlastně jste jako jedna rodina, to znamená, jak se na to koukáte, ona ta hra není tak stará, že jo? No, ta autorka je velmi mladá. No, ale ta hra, já myslím, že to je 2015, nebo kdy to napsala, nebo tak nějak. No, před 10 lety. Nebo před 10? 2011. Já jsem to vypočítala. No, ty jsi řekla první větu, Ivo. Ne, já jsem se díval, že Iva se zabodla do země, ale to jsem nevěděl. Že přemýšlí. Než jsem myslel, že jí špatně, ale ona počítala, ne, jo. Já jsem počítala, jakoby. No, ale jak to vidíte třeba z tohohle pohledu? Je tam nějaký problém? Za prvé český reálie, je tam něco, co jste museli upravovat? A pak dobový v rámci toho rychlého rozvoje dnešní společnosti, jestli jste s tím museli něco dělat? No já myslím, že ne. Já myslím, že to je tak aktuální v každý době. No ale tak vy máte mít teďko premiéru, a to jste zkoušeli teď, nebo jste byl takový ten případ, co to naskoušeli, jste to v pandemii a teď jste to jenom oživili? To je docela složitý příběh. Kdo to řekne, holka? Já nevím, asi Eliška, asi protože Eliška to umí nejlíp. Takhle, Iva začala odpovídat a vy jste se zeptala, kdo to řekne. Ne. Čím jsme se malinko vrátili dozadu. Pana Marika ví, že když ne. Já něco začnu povídat, tak většinou se dostanu úplně někam jinam. Tak. Jo. No, no, tak já jsem se ale ptal na věcnou věc, jestli jste to teď nově naskoušeli, anebo že jo, spousta divadel zkoušela v době pandemie a teď to tak různě oprašují nebo opravují. My jsme tak v závěru pandemie začali zkoušet a měli jsme už taková dvě představení na zkoušku, jestli to bude fungovat, protože tam vztahy mezi těmi, nejenom na jevišti, mezi herečkami, ale i mezi náma jako osoba má, musí nastat takový strašně dobrý, skoro rodinný vztah. Jo. Takže jsme se tak trošku hledali a očuchávali. Protože hrajeme matku, dceru a vnučku. A na tom jevišti, když by nám to nefungovalo, tak jako ta chemie, tak to, nebude na diváka. Ale myslím, že jsme dosáhli už plného vrcholu, Eliško, protože já to řeknu, že jsme tady stáli nachystaný. A říkali jsme si, jak nám to sluší. A Eliška říká, jo, až na to, že se potíš jako dveře od chlíma. Ne, ale ono vám to opravdu sluší. Tak já si tady bych chtěla rozesmát, aby nebyly tak vážně. Já si tady kontroluji, jestli mám nohy stejně jako holky, takže my jsme už hodně sehraní. Tak ono tím, že Marika je vlastně nejmladší, tak jako samozřejmě rodinný vztahy odsuť pocuť. Ono je potřeba taky zavíst nějakou hierarchii v té šatně a pořádek. To vždycky u divadla bylo, platilo a platí. Ale vždycky to bylo jednoduchý, víceméně nejstarší herečka rozhodovala. A dokonce se to čekalo, že ona udělá pořádek v té šatně. Tak to je. Že jo, to jako jo, tak to je, ano, je. Tak to je. To lidi nemají tušení, jak tvrdý kastovní řád u divadla je, proto divadlo pořád drží. Protože ctí, jak si tu hierarchii, posloupnost, věk i zásluhy. A zkušenost. A zkušenost. Tak. A já si pamatuju, že já, když jsem kdysi začínal, tak jsem si sedal na židli a oni mě říkali, pozor, tam sedí pan Adamíra. A já jsem říkal, jak si sedne jinam.
mě vyvlekli z té šatny. Říkali, ty idiote, tebe živí on, ne ty jeho. Tak to bylo ne v šatnách, ale třeba v takových těch kuřárnách nebo v rekvizitárnách, kde jsme se scházeli, tak si pamatuju, že na Vinohradech měl výsostné místo pan Kopecký a to se zachovávalo, i když nebyl v divadle. Ano. Tam si nikdo nesedl. Nesedal, no. To je jeho. Ano. No, to tak platilo. No a tak vy to budete mít teďko roztomilý tři dámy, tak to není tak špatný. Není vás tolik, jste jenom tři, to docela jde na inscenaci. To stačí docela. No, hlavně jako Marika to má hodně jednodušší, protože jak jste říkal, že je důležitá prostě nějaká ta hierarchie a nějaký pravidla v tom divadle, tak za standardních okolností, když já hraju s mladší herečkou, tak jdu vždycky co nejdál do jeviště, aby ona se musela v dialogu točit zády. Ano, ano. Aby nebyla vidět. Aby nebyla vidět, ano, to chápu. Mohla hrát. Ale tím, že vlastně je to monologické představení, tak... Tak má čas. Děkuju. Ale zase Marika má pro vás výbornou jaksi korekturní roli. Ona vám vysvětlí v šatně, v čem všem jste zastaralí a mimo dobu. Protože to vždycky vědí jenom mladí. A mladí mají ten dar, že poznají pitomce okamžitě, i když se někdy pletou. Ale teď já jsem slíbila holkám, že to řeknu já. Protože my jsme vám chtěli donést, nosíme vám, nebo nosí vám hosté často dárky, že vám doneseme něco irského. Něco irského. Chtěli jsme vám dovést, protože je to irská hra, dones původně irskou whisky, ale vy nepijete, tak jsme ji vypli sami. Ano. A pak jsme si říkali, že možná ještě... Před chvilkou. No na kuráč. A jste přišli takový rozářený. My jsme měli připravený i taneček takový, ale... No, irský, ale... Takový ten irský, ty jsou dost strašný. Ale oni nám řekli, že kvůli zvuku, že jak to hodně klape, tak nám sundali ty kovové věci, tak už ho nemůžeme předvít. To nejde, no to je jasný. No a tak jsme si říkali, že vám doneseme irskou kávu. Ano. Což je moc je dobrá věc. Ano. A takže máte od nás každou irskou kávu a takovou pusinku. Ježiš, protože jsme holky jako zlatý, květ. No tak to jste zlatý. Já jsem to úplně rozmačkala, já jsem omlouvám. Já jsem nervózní. To jste zlatý. To jsou takový drobky makronek. To je zelená irská barva. A holky jsou takový, podívejte si, jak vám to rozmačkali. Těch si můžete obalit ty celý a budete mít makronkový sal. No tak děkuji vám moc krát. Si na nás vzpomenete, až si dáte odpoledne kávu. Já vám něco řeknu, já si na vás vzpomenu minimálně třikrát. To rozhodně. No tak těšíte se, nebo jste nervózní teď? Těšíme to máte se v neděli, starší, ne? Protože včera připomněl, to musím říct holkám, teď Honza odešel. No já jsem tady. Já si můžeme povídat. Tady uklízím. Jo, v pohodě. On uklízí, tak my si budeme povídat. Kdybyste chtěl na záchod, klidně není problém. Nemáme ne, tak blbě, na tom ještě nejsem. A jenom teďka mi si to jenom řekne. Že bych chodil každých 10 minut. Jeden kolega včera vzpomněl něco krásného, co říkával Evan Čorm. Herec, který není na jevišti šťastný, nemůže být dobrý. A my jsme, myslím, na jevišti docela šťastný. Takže snad budeme v tu neděli i dobrý. Jo, já myslím, že budete. Tak je pravda, že ta hra je tak dobrá, ona je známá tím, jak uspěla v Irsku a hra roku a já nevím... Byla oceněná nějakou cenu. No, zadouce. Tak to je pro herce vždycky kus velký výhry, když dělá na dobrý hře velká šance na úspěch. Mimochodem, autorka přijede na premiéru. Ona přijede, ano, jo? Ano, ano, Elaine Murphyová. No a z hlediska vašeho soukromého života, jak se vám jevějí ty vaše postavy třeba? Je vám to, co tam, jak si hrajete, je to hodně vzdálený od vašeho reálného života? No, když jsme to hráli před 10 lety, tak na první čtené jsme my s Ivou plakali, protože jsme si říkali, že si neumíme představit, kdyby se to stalo. Ano. A v mém životě se to tak trochu stalo, takže jo. já jsem se dožila toho, co ta paní v tom, víte, tak jsem jako dozrála do toho, do té role. Ta takže se vám přiblížila, ta role. Ta se mi velmi přiblížila. Tak já už vím, o čem hraju, moc jo. Dobře. A jak to máte vy, dámy? Já, kromě toho, že teda nemám dceru, tři podstatná část té role. Ale já si to jako fakt hodně dobře umím představit, protože mám vysokou školu, tak... Takhle, máte Plzeň, jo? Tady se nejvíc vysokou chlubějí ty z Plzně. Dobré, a herečka, že jo? Protože co jiného na mém životě... To jste magistr umění, ne? Ano, přesně. Ano, ano. Peklo. To je titul, který peklo, jenom strašný, přes... Jakou to má, jakou to má zkrátku? Úplný z MGA. Magistr of Arts, jako. Jo, takhle, jo, tak to je hezký, říct, že to zní hezky. Platí to do Hradce, tam dál pak už ale to... Ale já nemám ani tohle, takže to je fajn. No, zase jakoby točíš, ale o tom se nechci bavit teď. já nechci říct, že jo, že vlastně ty věci vztahové, o kterých tam hrajou, tak myslím si, že... Tomu rozumíte dobře. Že tomu moc rozumím. A někdy je to až těžký.
Vy jste tady byla nedávno těhotná, ne? Ano, no, jo. No, ano, jo, jo. A teď vypadáte, že jste nikdy nerodila. Ježíš, děkuju. Jak je to dlouho? Mám volný šaty, ale no, já s tou rolí, mě pojí vlastně to, že ta moje role začíná jako 19letá jako puberťačka s takovým jako velkým nadhledem, ale vlastně se v průběhu té hry stane mámou, dost nečekaně. A to se mi teda, nestalo, to já jsem teda takhle nečekaně neotěhotila, naštěstí. Ale no, to je jedno, to ne... ne. No malinko to ztratilo věrohodnost tím, jak jste udělala. Jste si to sama poničila. Okolnosti mýho otěhotnění, to není předmětem tohohle pořadu. Ale tak to mě s ní pojí, to, že se stane matkou během toho, tak má takový hezký vývoj. Ono tak vypadá, že to je strašně ženská záležitost, ale na to představení rozhodně to není jenom pro ženskýho diváka, je to pro všechny. Ne, to se je neobávejte, to... Ivo, protože do divadla muži chodí, protože ženy je tam dovlečou, takže to se nebojte, oni je opět přitáhnou. Ale můžou přijít i dobrovolně. A můžou přijít i dobrovolně. Já vím, a to je vždycky pár fajnšmekrů, ale často to poznáte na těch výrazech ještě před představením, ten chlapek se rozlíží. Ne, hlavně ta... víte co, protože já třeba nesleduju tolik sport. Ale ve chvíli, kdy se podívám do hlediště, tak naprosto přesně vím, kdy je zápas nějaký důležitý. Jako hokej, fotbal, úplně zoufalci spocení, úplně tam prostě takhle drtí ty displeje. Ty šílení chudáci. No, a já jsem zažil kdysi párkrát, když jsme hráli klasiku, třeba Otela, nádherný 3hodinový představení, tak když se pak rozsvítilo, tak polovina chlapů dělala takový to... Ženy plakaly a chlapi dělali, kde jsou, to dělají miminka, když je zbudíte z hůrta nebo tak, tak ty byly jako to. A pak je druhá věc, to znám taky, že sedí muž se ženou a přicházíte na jeviště a ta žena má v sobě to očekávání, ta divačka. A stačí jakákoliv chyba toho interpreta nebo něco a ten muž na ní udělá. Jako na co jsi mě to přitáhla? A nebo já jsem ti říkal, že to bude hrozný. Takže já bych si o muže nedělal obavy, oni přijdou. Muž chodí dobrovolně v době, kdy svádí ženu nebo si ji předchází. A dávaj, to je ideální představení. Dává najevo, že je kulturní. Pravda. Když se chceš něco dozvědět o ženském světě, přesně. Pojď a nejenom, na tohle představení. A nejenom to, protože úplně může pak muž utěšovat. Může úplně, to je... Prosím vás, to je dokonalý seznamovací představení. Já už jsem takhle svým single kamarádům řekla, jestli chceš mít úspěch, vem jí na tohleto představení, je to 100% zaručený, fakt. Takže vám přejeme hodně úspěchů. Děkuji. Eliška Balcerová, Iva Pazderková, Marika Šoposka. Tak prosím, dámy, teď v rámci ekologického boje, aby bylo vidět, že nejsme pozadu.